좋았어. 네, 주세요. 깜빡아. 아, 시스메나 뭐라. 스트레스 커다리. Jsme parta správná, děkujeme pětce, děkujeme moc za to. Omlouvám se, příště budu vyměněn. Klapka. Kamera. Viktor. Co kecaš? To máš třeba za... Tři. Kikuš. Asistent Honza. Baskerna Eliška Sapčák. Jo, hlavní role Barča, Kačka, Veronika, Filip. Ještě je
teda papíru. Zaujímavé. A náš vypravěč teda. Děkujeme moc.